Zimní pneumatika Matador MP54 Cyber Snow je zástupcem nové generace zimního obutí značky Matador. Ocení zejména majitelé vozu nižší a střední třídy. Agresivní směrový design v kombinaci s nejnovějšími technologiemi výroby zaručuje pneumatice Matador MP54 Cyber Snow vynikající vlastnosti, a to zejména spolehlivý závěr a bezpečné brždění na sněhu i ledu. Zároveň byla vylepšena bezpečnost na mokrém povrchu a zvýšen i komfort jízdy. Zimní pneumatika Matador MP54 Cyber Snow je vysoce kvalitní obutí za rozumnou cenu, které vám zajistí pohodlné a zároveň bezpečné svezení.